Teď jsme se zabývali problematikou nabídky. My jsme si v podstatě už jakoby říkali, co to vlastně nabídka je. To jsme si vlastně ukazovali na tom příkladu, jo, když v podstatě výrobce něco vyrobí, třeba ten chleba, tak ho dá do supermarketu, aby si ho někdo koupil. Zmážou nabízí a říká, kupte si ho, jo, tomu se říká nabídka. Tak, co tam nabídka vlastně jakoby znamená, respektive jak je to definováno zase v těch učebnicích. Tam se říká, že jsou to vlastně zamýšlené prodeje, což vlastně zase sedí na ten náš příklad, že jo. Výrobce prostě vyrobí chleba a zamýšlí to prodat, jo, je to zamýšlený prodej. Chce to prostě prodat a říká, kupte si to, znamená, že to nabízí, jo. Tak, ty nabídky vlastně zase existují tři druhy. Takzvaná individuální nabídka. Individuální nabídka znamená, že to nabídka jednoho individua, to znamená jednoho výrobce. Jo, pro nabídku jsme si říkali, že tvoří právě výrobci, jo. Tak, no a ten výrobce, pokud něco vyrábí, řekněme třeba ten chleba, tak vlastně ten výrobce vyrobí chleba a, jo, a nabízí ho, jo, tak když je to vlastně nabídka toho jednoho výrobce, tak tomu se říká takzvaná individuální nabídka. Potom máme takzvanou tržní nabídku, to znamená, že tady máme trh, ano, řekněme, jo, třeba zase trh mléka, ano, to znamená, že tady máme trh, ano, trh mléka, a na tom trhu máme čtyři výrobce, prvního, druhého, třetího, čtvrtého, ano, a všichni pochopitelně vyrábí mléko a všichni ho nabízejí a říkají, kupte si ho, jo, a všichni dohromady tedy tvoří tu nabídku na tom trhu mléka, ano, kde jsou tam jenom tyhle čtyři výrobci, nikdo jiný. Jo, takže tyhle čtyři výrobci vlastně vyrábí to mléko a nabízí ho. Jo, tím pádem je to nabídka na tomhletom trhu mléka. A říká se tomu takzvaná tržní nabídka, kterou tady tvoří dohromady nabídky všech těch čtyř výrobců. Ano? Je to tady nabídka, vlastně celková nabídka na tom trhu. Jo? Tak. Potom je takzvaná agregátní nabídka. Agregátní nabídka že znamená, že je to nabídka všeho od všech výrobců. Jo? Nabídka všeho od všech výrobců. No a zase, představte si zemi, to má zase třeba Českou republiku, tam jsou různý výrobci, kteří vyrábí různé věci, někdo vyrábí stoly, někdo vyrábí, jo, prostě, nevím, kamery, někdo vyrábí prostě mobilní telefony a tak dále, tak dále. Jo? Někdo prostě vyrábí lopaty třeba, jo, například. A tak dále, to znamená, všechny výrobce v té ekonomice vememe taky všechno to, co oni nabízejí, úplně všechno. A tomu se říká takzvaná agregátní nabídka. Znamená, agregátní nabídka je nabídka všech výrobců, nebo no, nabídka jakoby všech výrobců, kteří nabízejí úplně prostě všechno. Jo? Prostě všechny nacpeme do jednoho pytle. Jo? A všechno to, co nabízejí ty výrobci v té ekonomice, nebo v té zemi, to má třeba v té České republice, tomu se říká agregátní nabídka. Zase agregátní nabídkou se zabývat nebudeme, protože agregátní nabídku řeší stejně jako agregátní poptávku, řeší makroekonomie a my se teď zabýváme mikroekonomii, to znamená, nás bude zajímat hlavně individuální a tržní. Jo? Tak, pojďme se podívat na to, jak vlastně nabídka vypadá graficky. Takže, křivka nabídky. Zase, pojďme na to z trochu jiné strany. Jdeme tomu, že já jsem výrobce. Ano, já jako výrobce se podívám, jo, za kolik, dejme tomu, že vyrábím chleba, jo, já jako výrobce vyrábím chleba. Teď se podívám, kolik lidí jsou ochotní za ten můj chleba zaplatit, znamená, když mu nabídnu, kolik vlastně oni jsou ochotní za ten chleba zaplatit, jo. No a já v podstatě zjistím, že oni jsou ochotní za ten chleba zaplatit 20 korun. Tak já si říkám, OK, no tak, když teda 20 korun, tak já jim prodám, nebo vyrobím, jo, vyrobím a tím pádem potom prodám 5 kusů chleba. Jak řečeno, 5 bochníků chleba, jo. Tak, zase všimněte si, jak to vlastně ten výrobce dělá. Ten výrobce se podívá nejdřív na cenu, kolik jsou vlastně lidi ochotní zaplatit za ten chleba, zjistí, aha, 20 korun, tak podle toho určí to množství, kolik vlastně vyrobí, jo. Tak, no a teď vlastně dejme tomu, že pak že ten výrobce zase, který vyrábí chleba, se zase podívá, kolik jsou vlastně ty lidi ochotní za ten chleba zaplatit a najednou zjistí, aha, oni jsou ochotní zaplatit 30 korun za ten můj chleba. Má 30 korun za jeden bochní. A jsi říká, hele, tak oni jsou ochotní za ten chleba zaplatit víc. A on si říká, co teda udělám? A
A on právě udělá to, že zvýší to vyráběné množství, protože se to vlastně prodává za dráž, tak říká, tak na tom trhnu prostě těžký prachy, ne? No tak je vlastně těch 5 kusů budu prodávat zase za 30 korun, ale ještě vyrobím třeba, jo, řekněme, ještě dalších 10, takže vlastně celkem třeba 15. Jo, jdeme tomu 15 kusů. Jo? Tak. Jak řečeno 15 bochníků, jo? Sledujte, ale co se stalo? Když se prostě zvýší cena, tak ty výrobci začnou prostě vyrábět víc. Jo, protože to taky víc láká, že jo? Dobře, když je to prostě ty, je ten chleba, když je v podstatě jakoby dražší, má vyšší cenu, no my si říkají, no tak to začne vyrábět víc a prostě vydělám na tom těžký prachy, že jo, protože 15 kusů teď prodám každý za 30 korun a vydělám na tom těžký peníze. Jo, takže když je vlastně cena nahoru, tak oni prostě začnou vyrábět víc, jo, aby taky hodně vydělali, že jo. Jo, začnou teda víc nabízet. Tak, zase, o co jde, my už víme z poptávky, že tomuhle tomu KČ, tomu se říká cena, fair, the price. Tohle KS, to jsou kusy, jak řečeno množství, tomu se říká Q, jo. A zase se podívejte, jak vlastně to ty výrobci zase dělali. No tak, že se nejdřív podívali na cenu a podle toho určili, kolik budou vyrábět. To znamená, jak řečeno, podívali se na cenu a určili, kolik budou nabízet. To je to, co ten výrobce vyrobí, tak se taky nabídne, že jo, aby si to někdo koupil. Jo, takže se podívá na cenu a podle toho zjistí, kolik vlastně bude vyrábět. Ano, kolik bude to Q, kolik tedy bude nabízet. Jo? Až jsme říkali, to, co vyrobí, to taky nabídne, jo? Na tom trhu, tak. Jo, pak se podívá, zjistí, že cena je 30 korun, tak podle toho určí, že se mu vyplatí, nebo prostě určí, že bude vyrábět 15 kusů. No, tak vyrobí 15 kusů a ty taky nabídne, aby si to lidi koupili. Takže tohleto Q je vlastně nabízené množství, ano? Tak, a zase, tohleto potřebujeme dostat nějakým způsobem do grafu. To, co jsme si jako jakoby řekli, vlastně je takzvaný zákon rostoucí nabídky, který vlastně říká, s rostoucí cenou roste nabízené množství. Ano, protože jak jsme si říkali, když je to dražší, nebo lidi jsou ochotní víc za to zaplatit, jo, větší, jo, víc korun, když vlastně je to, jo, když prostě lidi jsou teda ochotní víc zaplatit, tak vlastně ty výrobci zvýší to vyráběné množství. A to říká právě ten zákon rostoucí nabídky. Se zvyšující se cenou se zvyšuje jenom to nabízené množství. Jo? A my tohleto teď potřebujeme dostat zase do grafu. Jo? Takže jsme tam měli 20 korun. To bylo nějakých 5 kusů, ne, se pletu, a 30 to bylo, myslím, 15. Jo? Tak, jo, a teď vlastně zase tohleto potřebujeme dostat vlastně do grafu, jo, a budeme tedy řešit vlastně ten zákon rostoucí nabídky. Jo, zákon rostoucí nabídky, tak, o co teda jde? Tak, zákon rostoucí nabídky, jak jsme si říkali, nám vlastně říká, že když vzroste cena, tak taky vzroste to vyráběné množství Q. Jo, takže když vzroste cena P, tak taky vzroste Q. Jo, a to vlastně zase potřebujeme hodit do toho grafu. To znamená, tady zase nanášíme Q a tady opět nanášíme P. Ano, Q množství, P cena. To znamená, když je cena, jo, když je cena 20 korun, P je 20, tak kolik se vyrábí? 5 kusů. Jak řečeno, nabízí se 5 kusů. Jak jsme si říkali, to, co oni vyrobí, tak to taky vyrábí proto, aby to prodali, takže to nabídnou. Jo? Vezme to na tom bodě. Tak, no a teď, když cena zroste na 30 korun, P je 30, tak kolik je množství Q? 15. Dostáváme se sem. Jo, takže tohle je nějaký bod A, to je nějaký bod B. Tak, takže máme tyhle dva body, no a teď to stačí spojit a dostaneme tu křivku nabídky. Jo, která se označuje S, supply. Jo, a tady poslední prostě se to označuje S, jo? To je prostě nabídka. Jo?
Tak. Jo, to je zase z té nabídky vlastně plyne co? No to je ten zákon rostoucí nabídky, který vlastně říká, že s rostoucí cenou roste nabízené množství. Ano? S rostoucí cenou roste nabízené množství. To je právě ten zákon rostoucí nabídky. Ano? Kde roste nabízené množství, jo? To je právě to rostoucí, jo? Takže s rostoucí cenou roste nabízené množství. Jo? To je zákon rostoucí nabídky. Který tedy říká, se zvyšující se cenou roste nabízené množství. Stejně jako máme tady. Vyšší cena, vyšší množství. Tak. Teď se otázka, existuje nějaká rovnice, která by to jakoby popisovala? Existuje, ona vypadá trošku podobně. Jako u té poptávky. A je to vlastně C plus D krát P. Jo, už tady nepíšeme A a B, to je, jakoby mohli bychom, jo, ale aby se vlastně odlišilo to, že už je to jakoby nabídka, tak se tam hlavně píšou jakoby jiný písmenka, jo, už ne A a B, ale tady se píše C a D, jo? Tak. No a teď je vlastně o to, zase, existuje jakoby, nebo jak by vypadala ta rovnice, kdybychom to chtěli vlastně, aby to popisovalo přesně tohleto, jo? Tak vlastně ta rovnice by vypadala, jestli se nepletu, minus 15 plus 1 krát P. Jinak řečeno, C by bylo minus 15 a D by bylo 1. Tak, zase, jak jsme to vlastně vypočetli, zase se tím budeme zabývat ve cvičení, jenom v rychlosti, prostě zase mám cenu a množství, tak tam dosadím, jo, za P 20, za Q 5 a dostanu jednu rovnici, kde mu neznáme C a D. Teď udělám ještě druhou rovnici, za P dám 30 a tomu odpovídá Q 15, tak mám druhou rovnici, kde zase neznáme jsou C a D, takže mám soustavu dvou rovnic od dvou neznámých, vyřeším a vyjde mi, že C je minus 15 a D je 1. Jo? Tak. A zase, odpovídá tato rovnice skutečně tady tomu? Zkusme to. Dosadíme za P 20 a uvidíme, jestli nám vyjde 5. Takže minus 15 plus 1 krát 20, takže to je 20, 20, takže minus 15 plus 20, což je skutečně 5. Co to druhý, když tam dostaneme 30? Takže minus 15 plus 1 krát 30, takže to vlastně vyjde minus 15 plus 30, což je 15. A skutečně to sedí, jo? Takže to vlastně skutečně sedí. Když je cena 20, tak je to množství 5. 25, když je cena 30, tak množství je 15. Jo, cena 30, množství 15, jo, takže to zase sedí. Takže tohle je vlastně jakoby rovnice nabídky, která vlastně vyjadřuje, jo, tohleto, respektive tenhle ten graf, jo. To má tomu grafu odpovídá tato rovnice, jo, jak jsme si teď ukázali. Kde nám ty čísla sedí, jo. Tak, teď by zase mohla vzniknout otázka, co je to C a D. Jo? Tohle Cčko vlastně zase vypovídá, když je P 0, tak kolik bude Q? Jo? To znamená, když P bude 0, když tady do toho dosadím do toho Pčka 0, tak kolik mi vyjde Q? Q bude minus 15. Jo? Jakoby, pochopitelně to jako nedává moc smysl, že jo? Že když cena bude 0, tak výrobci budou vyrábět minus 15 kusů, jo? Ale jakoby logicky to moc smysl nedává, že jo? Ale jakoby graficky sedí nám to? Odpovídá, když P je 0, když P bude tadyhle 0, jo, když P bude 0, bude Q opravdu minus 15. No, no, bude. Jo, když takhle tu čárku potáhneme a to S vlastně takhle prodloužíme, jo, tak tadyhle nám skutečně vyjde, že je to v záporu. Jo, tadyhle je 0, takže tady už bude minus 15. Jo, v tomhle bodě. Jo, takže skutečně to vychází minus, jo, jakoby graficky, jo. Teď nám to sedí vlastně, takže skutečně je vidět, že vlastně jakoby tohleto vlastně tomu odpovídá, jo. Tak, dobře. Takže to je vlastně jakoby to Cčko, že jo, takže C je minus 15, což je teda na ten bod, jo, těch minus 15. No a zase, teď je o to, tady, když je P 0, když bude P 1, tak kolik to bude? Když P bude 1, tak je to vlastně minus 15 plus 1, což je minus 14. Jo, takže zase takhle. Tady bude minus 14. Jo, když P bude 2, jo, když cena bude 2 koruny, tak 2x je 2, takže minus 15 plus 2, takže to je 13, respektive minus 13 teda, tady by bylo minus 13 a tak dále, tak dále. To znamená, jak řečeno,
Cčko je zase ten startovní bod, to je vlastně tohleto, to je Cčko, a potom to Dčko, to plus jedna mi vlastně říká, že když se ta cena podá zvyšuje o jedna, o jedničku, jo, z nuly na jedna, potom na dva a tři, tak, mi, tak to vlastně roste, jo, pořád takhle vejš, jo. To má tady odsaď, co jsem sem, pak sem, a pak bych se dostávali takhle dál, jo. Tady jedna strašně důležitá věc. Všimněte si, jak vypadala rovnice poptávky. Tady vypadala Q se rovná A minus B krát P. Tady Q, tady je rovnice nabídky, Q se rovná C plus D krát P. Všimněte si, že tady v té rovnice je plus, ale v rovnici nabídky, teda v rovnici poptávky, bylo minus. Proč tomu tak je? Protože rovnice poptávky, vlastně, jak vypadala poptávka graficky? Takhle takhle dolů. Proto tam bylo minus, že je jakoby klesající, je takhle dolů. A tohleto plus mi vlastně říká, že nabídka je rostoucí, jo? Že jde prostě plus, takhle nahoru, jo? Takže bacha na to, jo? Podle toho se to dá zapamatovat, když si budete vlátat graf nabídky, tak vlastně si říct, aha, ten roste, jo, takhle jak tady máme, no tak v té rovnici musí být tenhle plus. Graf poptávky, který klesá, tak v té rovnici, která vlastně vypadala stejně, tak tady musí být minus, jo? Tak, OK, tak. Teď si ještě jakoby ukážeme teda, jo, zase ty dvě věci, co má ty změny té poptávky. Opět Q množství, jo, té ceny, to teda změny nabídky, jo, teďko budeme řešit teda. Tak, opět Q množství, P cena. No, takže pojďme se podívat na ty změny nabídky, na změny S. Tak, tady máme nějakou S. Jo, a my jsme si říkali, že tam platí vlastně jakoby ten zákon té rostoucí nabídky, to znamená s rostoucí cenou roste to nabízené množství. Jo, jak jsme to tam měli, když je cena 20, jo, tak jsme tam vlastně měli nějaký to množství, jo, jestli to bylo nějakých 5, mám pocit. Jo, prostě když cena je 20 korun, tak těch bochníků budu nabízet já jako výrobce 5. A když cena bude 30, tak jich budu nabízet, mám moci 15 tam bylo. Jo, protože cena je vyšší, tak to prostě budu vyrábět víc. A zase všimněte si, že se posouváme z bodu A do bodu B. Jo, z bodu A do bodu B. No a když se mění jenom cena, tak nás to šoupne zase po jedné křivce. Po křivce. To jsou zase uvozovky, jo, jo. Jo, takže po křivce. Když se mění cena, tak nás to šoupne po křivce. Tak, tady máme S. Tak, zase budeme mít nějaký výchozí stav, třeba 25. Jo, to má, když je... Když je cena 20, jo, tak budu... To ani nevypadá jako pětka, jo, tak budu vyrábět 5 těch bochníků chleba, jo? Tak. Teď dále o to, co když se bude měnit něco jiného než sazba, cena bude pořád stejná, ale bude se měnit něco jiného. To znamená hlavně náklady. Jo? Tak, představte si to takhle. Jo? Když tak ukážu vám to, aby to bylo jasný, tak si to ukážeme na jednom kusu. Jo, dejme tomu, jo, že tady budu mít takhle. Tady budu mít jeden bochní chleba a tomu bude odpovídat nějaká cena. Jo, plácnu, jo, třeba 10 korun, jo, to je jedno. Prostě budeme řešit tohle bod. Jo, tak. Jo, na těch pěti, aby se nám nemotalo, že těch bochníků je 5. Jo? Prostě máme jeden bochník a ten prodávám za 10 korun. Jo? To je výchozí stav. Tak. No a teď si představte, že je vlastně takováhle situace. To znamená, vy, nebo takhle, já jsem jakoby ten výrobce a vy u mě pracujete. Vy ke mně přijdete, začnete pracovat, vyrobíte tady jeden bochník chleba. Jo? A já vám za tu práci musím zaplatit mzdu. To znamená, zaplatím vám 10 korun. Jo? Kde jsem těch 10 korun vzal? Ten bochní chleba jsem prodal za 10 korun. Znamená, nabídl jsem ho za 10 korun, někdo ho koupil, tak jsem vydělal na tom bochníku 10 korun a těch 10 korun jsem vám dal jako mzdu.
jo, nebudeme se zatěžovat nějakým ziskem nebo tak, jo, prostě vy jste ke mně přišli, začali pracovat, udělali jeden chleba, ten já jsem prodal za 10 korun, tak jsem na těch 10 korun dal jako tu vaši mzdu, jo, ne, na tom jsme se domluvili, jo. Tak, teď si ale představte, že se vám tam mzda zvýší, to znamená, když si prostě vynutíte zvýšení mzdy u mě, jo, tak já vám řeknu OK, tak dobře, já ti teď už nebudu platit 10 korun za ten bochní chleba, jo, když ho tady vyrobíš, ale za tu tvoji práci, když sem přijdeš a vyrobíš ten bochní chleba, tak ti zaplatím 15 korun. Jo? To znamená co ale? No, že já ten bochní chleba už nemůžu prodávat za 10, protože bych vám vlastně nemohl zaplatit 15, jo. Když bochní chleba prodám na trhu za 10 korun, tak vám můžu zaplatit 10. Jo? Ale já teď vám potřebuji zaplatit 15, protože vaše mzdy se zvýšily. To znamená, já ten bochní chleba musím prodávat za 15. Jo, abych vám tu mzdu, tu vyšší mzdu z těch 10 na 15 mohl zaplatit. Jo, abych vám tu vyšší mzdu těch 15 zaplatil. Jo, to znamená, že sledujte, že já se zase šoupe jakoby někam jinam. Jo, to znamená mimo tu křivku, jinak řečeno musí já se šoupe zase na jinou křivku nabídky. Má z S1 jo, na S2. Jo, stejně tak snížení, jo. Kdyby prostě došlo ke snížení mest, jo, tak já si říkám, no tak původně jste prostě ke mně přišli, začali pracovat, vyrobili jeden bochní chleba, ten já jsem prodal za 10 korun, tak jsem vám dal mzdu 10 korun. Jenže teďkon prostě ty mzdy na tom trhu práce klesly, to znamená, teď už vám vlastně budu platit třeba jenom 5 korun, tak říkám, no tak jaký můžu snížit cenu toho chleba, že jo? Jo? A ten jeden bochní budu prodávat za 5 korun. Jo, za 5 korun. Takže nás to zase šoupe někam jinam, to znamená šoupe nás na jinou agregát, teda na jinou nabídku, jo. Na S, no, na S3, jo, z S1 na S3, tak. Jo, to znamená, když dochází ke zvyšování nákladů, to znamená, my jsme si to ukazovali vlastně na těch mzdových nákladech, to znamená, když dochází ke zvyšování mest, jo, tak vlastně vyrobíte nemochní chleba je jakoby dražší, že jo, takže to, se to musí promítnout do zvýšení cen. Jo, naopak, kdyby docházelo ke snižování mest, tak respektive ke snižování nákladů, jo, což právě může znamenat snižování mest, tak vlastně můžu, jo, tak mi vlastně jakoby vyrobit jeden ten bochník stojí míň peněz, protože mzdy jsou nižší, takže těm pracovníkům platím míň, takže můžu i snížit cenu, za kterou to prodávám. Jo, tak. No a stejný dopad vlastně má i třeba technologie. Jo, technologie. Co to vlastně znamená? To znamená, že zase, jo, ukážeme si to třeba na spotřebě elektrického proudu u stroje. Jo, mám prostě jeden stroj, jo, který zapnu a jdeme tomu, že on prostě za hodinu vyprodukuje tenhle jeden chleba. A za tu hodinu já spotřebuju nějaký, že ten stroj spotřebuje nějaký množství elektrické energie, kterou musím zaplatit, pochopitelně, že jo. To je teda není zdarma, že jo. Jo, dejme tomu, že za tu hodinu by to sežere tu elektrickou energii ve výši 10 korun. Jo, tak zase prodám chleba na trhu za 10 korun a těch 10 korun použiju na úhradu té elektrické energie. Jo, jednoduše. No a teď vlastně, když koupím ale novou technologii, to má úplně nový stroj, tak ty stroje vlastně můžou být prostě dělaný tak, jo, že já ho teď zapnu, ale už mi to nevyrobí za hodinu, jo, ten chleba. Prostě a dejme tomu, že mi to vyrobí za 10 minut. To znamená, že ty elektrické energie to sežere míň, že jo, a tím pádem já taky za tu elektrickou energii budu míň platit. To znamená, můžu vlastně vzít ten chleba, prodat ho za nižší cenu, to znamená za 5 korun. Jo, vydělám teda 5 korun a 5 korun použiju na zaplacení ty elektrické energie, jo. A podstatou je to, že vlastně mám jakoby nový stroj, novou technologii, jo, který ten stroj je prostě lepší, dokonalejší, tak mi to dokáže třeba vyrobit rychleji, co znamená spotřebuje to méně elektrické energie, takže já mám zase jakoby nižší náklady, že jo. Jo, a ty nižší náklady vlastně způsobují, že to můžu vlastně prodávat za nižší ceny, jo. Jo, to znamená technologie většinou působí tak, že vlastně, když máte novou technologii, nějak něco vyspělejšího, že jo, tak ta nabídka se vlastně šoupe sem. Jo, mohla by se šoupat i sem, teoreticky, to je vlastně, kdyby ta technologie šla jako opačně, jo. To znamená, má to nějaký stroj, který vám to prostě dokáže vyrobit třeba za 10 minut, jo, tak vlastně, jo, nebo takhle, řekněme za hodinu, jo, tak vlastně to sežene tu elektrickou energii v hodnotě 10 korun. Jo, tak ji zase musíte ten chleba prodat za 10 korun, abyste to mohli zaplatit, ty elektrické
nebo té elektrárny, jo. Jenže teď vlastně, jo, teď se vám ten stroj prostě poruchá, tak vy ho prostě odstavíte, protože nefunguje a vytáhnete nějaký starý stroj, který jste prostě kdysi ráno používali, no a ten starý stroj, ale to bude vlastně vyrábět, no, třeba 2 hodiny ten jeden chleba, jo. A za 2 hodiny to pochopíte sežere víc té elektrické energie, takže vlastně budete muset zvýšit cenu, abyste to, tu elektrickou energii mohli zase zaplatit, jo. To znamená, jakoby to je v uvozovkách snížení té technologie, protože jste museli začít pracovat na nějakým starým, jo, stroji, jo, takže ta nabídka šla sem, jo. Jde jenom o tu podstatu si trochu uvědomit, jo. Tak, tady v podstatě jenom doplním, jo, bacha na to, že když ta nabídka si super sedne, tomu se říká takzvaný pokles nabídky, jo, ono to studenty většinou máte, protože motor je jakoby nahoru, že jo, jo, ale tomu se říká pokles nabídky a tomu se říká růst nabídky, jo. Že když to jde jakoby takový dolů, tak tomu se říká prostě růst, jo, takže bacha na to. Jo, takže pokles nabídky, růst nabídky, jo, tak se tomu říká, jo, takže bacha na to. Takže když to jde vlastně jako ta nabídka nahoru, tak to vlastně klesá, jo, tak tomu se říká pokles nabídky a když to je takhle, tak to se říká, že roste ta nabídka, jo. Tak, takže to byly vlastně změny nabídky.